Ahoj Honzi, máte za sebou největší turnaj na světě, Czech Open 2018. Přes velká očekávání se týmu tolik nedařilo. Čím to mohlo být? Ahoj, myslím si, že se nám dařilo tím, že jsme neproměňovali naše šance a soupeř hlavně těžil z našich ztrát a z rychlých protiútoků, ze kterých dávali gól. Odehráli jste hned několik utkání proti juniorským zahraničním týmům. Jaká je jejich kvalita ve srovnání s českou KB ligou juniorů? Tak myslím si, že kvalita zahraničních týmů je naprosto jinde. A myslím si, že by se s nima mohlo rovnat tak maximálně první top 4 v Česku. A ten zbytek, ten si myslím, že by si s nima moc nezahrál. Czech Open je známý také tím, že hráči mají více volného času. Jak jste vaše volno trávili vy? Takže naše volno jsme trávili tím, že první den jsme chytali ryby z lodi a po zbytek turnaje jsme navštívovali různé zápasy mužské elity. Zpátky k tobě. 10 gólů za 5 zápasů a titul krále střelců. Navíc při systému 2x20 minut, to je hodně slušné. Zaměřil se v přípravě na zakončení, nebo co stojí za tvým gólovým apetitem? Tak, myslím si, že zatím stojí celá práce ty pětky, že vlastně, když jsem potřeboval nahrát, nahráli mi a já jsem jen doufal, že to tam spadne a což se podařilo, ale škoda, že se nedařilo našemu celému týmu, aby jsme došli dále. Do začátku Tipsport Superligy zbývají už pouze 3 týdny. Je ještě něco, na čem musíte jako tým zapracovat? Tak určitě náš tým musí zapracovat na rychlých protiútocích, na zakončení a na obranu při ztrátě balónku v červené zóně. Máte za sebou jak přípravu, tak největší turnaj na světě, tak už nějaké přípravné zápasy. Jak jsi spokojen s celým tímto cyklem a co očekáváš od nové sezony? Tak jsem určitě jakoby spokojen do nějaké míry. Nějaké zápasy byly dobré, nějaké ne. Ale o tom jsou tady ty přípravné zápasy, aby jsme to dopilovali do ty sezóny, když začne. A já doufám, že se popereme o playoff a že se nám to povede. Teď jedna otázka na dnešní. Jak jsi užil prázdniny? Tak já jsem si užil prázdniny velice moc. A trávil jsem je tím, že jsem chodil často na ryby. Trávil jsem čas přítelkyní, jezdili jsme na výlety. A trávil jsem také čas s Martinem Plánkem a užili jsme si spoustu srandy. Tak jo, děkujeme moc za rozhovor a ať to střílí. Děkuji moc.